Čauko všichni, jak se vede, tady opět Maty a dneska se spolu podíváme na nejnovější telefony řady Redmi Note 12. Jdeme na to! Společnost Xiaomi se nám opět po více než roce vrací na scénu a přináší do střední třídy své nejnovější telefony řady Redmi Note 12. My tady máme 3 telefony ze 4, i když se šušká, že bude 5. Nešušká, už je to tak nějak jako oficiální, 12S-ko přijde ještě později, snad tento měsíc, ale to uvidíme, to je ještě před náma. My tady máme tedy 3 telefony ze 4, které aktuálně vyšly. Máme tady Redmi Note 12, 12 5G, 12 Pro 5G a ještě existuje 12 Pro Plus 5G, což už za mě spadá do kategorie telefonů se zbytečně dlouhým názvem. Nicméně, my se na ně dneska podíváme, všechny 3 si rozbalíme, podíváme se na hardwareové specifikace, design, konstrukci a tak dále. Uděláme si zkrátka takový starý dobrý první dojmy. Pojďme si telefony ale nejprve představit. Jak už jsem říkal, telefony jsou celkem 4. Máme Redmi Note 12, 12 5G, potom 12 Pro 5G a 12 Pro Plus 5G. Ty telefony se za stolik neliší, ať už to jsou specifikace nebo ta designová stránka. Pokud se podíváme na věci, které jsou stejné, tak tady máme napříč všemi telefony 6,67 palců velký AMOLED display s rozlišením 2400 na 1080 pixelů a mají 120 Hz frekvenci, což je moc hezká hodnota, a to i ten nejlevnější, tady Redmi Note 12. Všechny telefony mají potom stejnou baterku o kapacitě 5000 mAh, Android 12, hodně podobný foťáky. Vlastně to, v čem se liší asi nejvíce, úložiště, ramka a potom rozlišení fotoaparátu. Jo a taky rychlosti nabíjení. Pokud si srovnáme 12 a 12 5G, tak vlastně ten největší rozdíl, jak už název napovídá, je 5G, což znamená, že máme rozdílný procesor, takový, aby zvládal 5G. Základní Note 12 má Snapdragon 685, zatímco Note 12 5G má Snapdragon 4 Gen 1, což je takový nejnovější tahák střední třídy, dalo by se říct. Zbytek těch specifikací je poměrně stejný, máme tady v obou případech 4 GB operační paměti, vnitřní úložiště u Note 12 může být 64 nebo 128 GB, u toho Note 12 Pro už je to pouze 128 GB, což dává smysl, je to vyšší model. Velice se mi líbí cenovka na tom nejlevnějším Note 12, kdy se dostáváme na 4700 korun a pokud zadáte slevový kód, tak se dostanete na 4100 bez jedné koruny. A obecně vlastně všechny ty nový Redmička mají možnost slevového kódu, u těch základních Note 12 tak je to 600 korun, u té 12 5G a 12 Pročka 5G tak je to 1000 a u toho nejdražšího Redmi Note 12 Pro Plus 5G je to až 2000 korun, což potom po odečtení dává necelých 10 000 korun. To už je moc pěkná cena na opravdu nabušený telefon. Zpátky ale ke srovnání Note 12 a 12 5G. Pokud se podíváme na fotoaparáty, tak tam vlastně jediný rozdíl je v hlavním snímači, který u základní 12 má 50 megapixelů, u 12 5G má 48 megapixelů, jinak je to úplně stejný, 33 W nabíjení, stejná baterka, to už jsme si říkali. Pokud bychom se posunuli ke 12 Pročku, tak tam už dostáváme jiný procesor, máme tady MediaTek Dimensity 1080, už 8 GB operační paměti, 256 nebo 128 GB úložiště a opět hodně podobnou konfiguraci fotoaparátu, 50 MP plus 8 plus 2 MP a přední fotoaparát má 16 MP. U těch předchozích dvou modelů je to potom 13 MP selfie kamera. Tady už se dostáváme i k rychlejšímu nabíjení, 12 Pročko zvládne až 67 W. To už taky není úplně špatná hodnota. No a na závěr 12 Pročko plus 5G, který tady bohužel nemáme, tak ten nabídne úplně stejný procesor, tedy MediaTek Dimensity 1080, opět 8 GB operační paměti, ale co je hlavní a největší rozdíl, za co si připlácíte, tak má 200 megapixelový fotoaparát, což asi bude trend letošního roku, a má 120 W nabíjení, což znamená, že když si koupíte ten telefon se slovým kuponem, tak máte 120 W nabíjení a 200 megapixelový telefon pod 10 000 korun. To je opravdu moc pěkná cena. Hezký poměr cena výkon, řekl bych. Dost ale bylo povídání o specifikacích, pojďme se podívat na samotné telefony. Já si dám tyhle ty dva zatím stranou a necháme si tady Redmi Note 12. Jenom bych rád podotkl, že telefony už jsou rozbalené, někdo v nich očividně byl, já jsem to nebyl, jsou to moje první dojmy, upřímné, ještě jsem ty telefony neviděl. Tak, pojďme se podívat do balení Redmi Note 12. Tady nahoře máme klasický šuplíček, předpokládám, že tam bude pouzdro, respektive kryt a Sentry Tool, abyste mohli vytáhnout simku, a jasně máme tady klasický silikonový pouzdro. Já ho nandavat zatím nebudu, podíváme se ještě dál, tohle si dáme stranou. Tady už potom máme vlastní telefon, ten si taky vyndáme tak nějak bokem, ještě se na ně koukat nebudeme. A ve spod měla být nabíječka 33 W a USB kabel. Jaký pak je to USB-Ačko na USB-Cčko?
a 33W kostička. To si pojďme dát taky stranou. Pokud se nepletu, moje poznámka říkala, že telefony už by měly být nabootovaný, takže bychom ani neměli tak dlouho čekat, abychom se dostali do systému. Pojďme si samotný telefon vytáhnout z balení. Tak, tohle se nikdy neomrzí. Tak nic, celý unboxing experience je high. Pojďme to prostě, pojď ven, roztrhnout. Výtečný unboxing. Tak. Docela hezký. Jsem veliký fanda toho, že Xiaomi se tak nějak pomalu vrací k tomu, aby ty telefony byly hranatý. Máme tady hezký plastový záda, řekl bych. Veliký displej, USB-Cčko. Na pravý straně máme hlasitost a napájení. Po levý straně máme SIM tray tool. Nahoře potom 3,5mm jack. A zádu potom trojici foťáku. Tak. Počkáme chvilku, než se nám zapne. Dáme si ho stranou. Dáme si vlastně stranou celou tu krabičku, pojďme se podívat na ostatní, pak se do systému podíváme na všechny. Teďka tady mám Redmi Note 12 5G, opět jdeme rozbalovat a máme ho v takový pěkný zelený barvě, na to jsem velice zvědavý. Předpokládám, že příběh bude hodně podobný. Tady nahoře budeme mít asi opět SIM tray tool, ano máme, a silikonové pouzdro. Necháme si to opět stranou, podíváme se na samotný telefon, tady si dáme bokem ještě, tak. A vespod bychom měli mít rovněž 33W kostičku a USB-A na USB-C kabel. Tak, to si můžeme zandat. Zakrajeme krabku, tak, dáme si hezky bokem. A teď už samotný telefon, snad se nám to podaří rozbalit teďka už pořádně. O ano, díky bohu. Vypadá to, že mi nesedí barva. V té zelený by to bylo hezký, ale to nevadí, máme tady černou. Opět si myslím, že to budou plastový záda. Respektive připadá mi, že u toho Note 12 působí trošičku líp, mají větší lesk, tyhle jsou takový matnější a předpokládám, že ty otisky prstů budou víc vidět na tom lesklejším povrchu. Jinak tady už máme takový zaoblenější hrany na zadní straně, tenhle ten je víc hranatý, a jinak co se týče toho rozpoložení tlačítek, tak to je víceméně úplně stejný, C-čka, jacky, šuplíčky na simky, necháme ho taky zapnout a opět si ho dáme, tak už to vybere, dáme si ho bokem. A podíváme se na ten poslední Redmi Note 12 Pro 5G. Rozbalíme, tak, a do třetice všeho nejlíp. Předpokládám, že bude úplně stejná situace. SIM tray tool, silikonový pouzdro, ale takový hranatější. Už na ten jsem zvědavý. Na ten jsem zvědavý, protože mi se opravdu letos líbilo Xiaomi 13. Ten základní model, ne ten nejnižší, ten prostřední. To pravdečko už mi přišlo takový přehnaný tím vzhledem. Ale ta 13, jak byla hranatá, to se mi strašně líbilo. A já mám pocit, že už to výrobci přehání s takovýma těma zahnutýma telefonama, už by se to mohlo zase vrátit zpátky. Telefon si dáme bokem a vypadá to, že mám pravdu. A v krabičce vespod potom máme 67W kostičku a opět si myslím, že tady máme USB-A na USB-C. Ano, je tomu tak. Kabílek to si dáme opět zase stranou. Podíváme se do třetice na telefon. Tady máme krabičku, tak šup bokem. A pojďme si ho rozbalit. Tak, tohle to už jde taky velice dobře. Oh, to je moc pěkný kousek. To je moc pěkný kousek. Tohle to vypadá jak Xiaomi 13, ale ve střední třídě. Opět máme power tlačítko a hlasitost na pravé straně. Šuplíček je tentokrát ve spod s C-čkem. Nahoře ale nechybí jack, což je taky velice pěkný. A máme... Nevím, jestli skleněný, podle mě opět taky plastový záda, když tak pokud bych se pletl v něčem, tak mě infografika opraví, ale tohle to už je jako hodně lesklá vrstva i oproti tomu původnímu Note 12, na tomhle tomu se budou držet otisky prstů, nicméně ruku na srdce, kdo z vás používá telefon bez žádného krytu. Stejně budete používat minimálně ten silikonový, co je v balení, takže otisky prstů mě tolik asi netrápějí. Tak, teď už je tady máme krásně před sebou vystavené, nabutované do systému. Těch hodin si nevšímejte ani toho nastavení, protože jsem je teďka vlastně poprvé spustil. Máme nastavený jas na maximum na všech, nastavil jsem si na všech maximální obnovací frekvenci. Těch 120 Hz je opravdu moc pěkných a je to velký nezvyk u telefonu, který bude stát nějakých vlastně 4100 korun. To je naprosto super. Toho, čeho jsem si všiml asi nejvíc, je to, že máme ve spod velkou bradu u těch prvních dvou telefonů.
telefonů. Máme to teda zleva doprava Redmi Note 12, 12 5G a 12 Pro 5G. Vlastně ten nejdražší máme teďka napravo. Musím říct, že mým favoritem jsou tady dva telefony, a to ten nejlevnější a ten nejdražší. U toho nejlevnější je to jasný, dostanete skvělý poměr cena výkon. Máte tady 120 Hz displej, docela rychlej procesor a vlastně slušně našlapaný telefon za opravdu malý peníze. Naopak u toho dražšího telefonu, u toho 12 Pročka se mi líbí, jak je stavěný, že to je hranatý, pěkný telefon s docela hezky uzonkýma rámečkama, i přestože ve spotě je trošičku tlustší brada, tak to není tolik jako u těch předchozích telefonů a stále je to podle mě snesitelný a vypadá velice pěkně. Za to, že vlastně za něj dáte poslivě nějakých kolik 8999, to je moc pěkná cena. Musím říct, že se mi velice líbí to, co Xiaomi předvádí se svojí aktuální generací, ať už vlajkových telefonů nebo právě i tady se střední třídou. Musím říct, že dostanete opravdu hezký poměr cena výkon napříč všema kategoriemi, všema cenovkama. Jak už jsem říkal, začínáme někde na 4100 korunách po slevě a dostaneme se maximálně po slevě u toho posledního modelu na 9999 korun a po slevě na 12 000 korun. Jsou to opravdu hezký poměry cena výkon, u toho posledního máte dokonce i 200 megapixelový foťák a 120 W nabíjení. Myslím si, že tady nemůžete šlápnout vedle. Takže tohle to by byly telefony řady Redmi Note 12, naše první dojmy, unboxing a vlastně co obsahujou. Já doufám, že se vám video líbilo, pokud ano, dejte palec nahoru. Pokud by vás cokoliv zajímalo, pište do komentářů, já vám moc rád odpovím, ty telefony tady ještě chvilku mít budeme, takže se můžete ptát a my vám odpovíme. Mějte se fantasticky, budeme velice rádi za odběr a za zvoneček, ať už se dostaneme na těch 100 000 odběratelů, bylo by to super. Mějte se krásně a zase někdy. Ahoj, ahoj.